Vás moc zdravíme od nás Profi Beauty. Máme tady dnes návštěvu Karolínku Mališovou. Já vás vítám. Já vás taky poznávám, moc ráda. Máme tady vybraný vlásky, takový funky odstíny, ale my je nakombinujeme tak, aby ten belír, ta baláž, aby to vypadalo dokonale. A jdeme se na to vrhnout. Já se strašně těším. Měla jsi to už prodloužený? Nikdy, ale myslím si, že jak jsme to zkoušeli, že to bude vypadat přesně tak, jak moje vlasy, takže... Ale klipiny jste měla od nás, vás. Jo? Mm-hmm. To jsme nosili. Jo. Tak uvidíme, jaký bude rozdíl mezi páskama a klipinama. Jdem na to? Ano. Rozdělili jsme si pásky do odstínů a teď je budeme postupně mixovat přímo na hlavě podle toho, jak ten odstín tady je připravený. Jsme připravené? Nevím. Bože. To je hezký. Tak. Já se normálně vrčet. Máme tam hodně ty hnědý, ale v podstatě tam úplně je to, zapadla, že není vůbec vidět. Děkuju. Krásný to je. A máte tam vlastně všechny ty pásky udělané třeba ze spoda, tak tam jsou ty tmavý, aby když si uděláte culík, aby to vůbec neprosvítalo. A ta blond je nahoře a zase nahoře to je naopak, že nahoru jsme dali tmavou a ze spoda je ta světla. Tak takhle přesně jsem si to představovala. Jo, tak to mám radost. Wow. My jsme tady hotoví, použili jsme celý 6 balíčků a myslím si, že to dopadlo dobře. Líbí? Možná se tak narodila. Jo, možná je to Profi Beauty.